Tak, a nyní pojďme na první bod, což je druhé kolo do izolování a první podzimní léčení. Můžu se přiznat, že jsem myslel po loňských zkušenostech, že budu dvakrát fumigovat a jednou kapat. Letos jsem se rozhodl, díky tomu počasí jako dneska není fumigační den. Sice umíme fumigovat i při těch vyšších teplotách, to, že těch 100, 200, 500, 1000 let, ale kolik je jich venku, že nebudou fumigovány, jako nehraje takovou roli, jo? E, To si jako ukážeme potom, protože opravdu u optimalizovaného plodiště, já to hned předesílám, u optimalizovaného plodiště nelze fumigovat jinak, než tím, že vydělám tu komorovačku, dám ji ven, dám ji pryč a píchám na rámek. Jinak to komorovaný, zakomorovaný, optimalizovaný plodiště je bo, blok, takže žádný fumigace pod metama a různý jiný prasečiny, foukátka a podobně, bohužel, prostě u toho optimalizovaného plodiště to tak nefunguje. Oni se umějí semknout, mají dvě stěny, horní stěnu, ze spoda ještě polštář posunutý o jeden kousek, takže když budeme znova probírat fumigace, tak prostě já to mám statisticky prokázaný. Já jsem si ty pokusy udělal asi tak nějak. To není jako vytažený, vytažený uh, někde mm, z prstu. Takže to jsem přeskočil. Ale teďka to do izolování. Izolátory si při prvním kolu necháváme vevnitř. AD1. AD2. Jde to líp, protože ta teplota klesá. Ty včely přece jenom už není. Dneska bylo 17 maximálka, 18 má být bylo po dešti, včera byly vyšší teploty, ale víceméně v tom říjnu prostě bude chladněji než v září. Tečka. Tím pádem se ty matky líp dohledávají, ale i tak určitě jich 15-20 zůstane. Znova nenajdu. Jsou některý, kteří se nenaj, nedají najít. A já vám vřele doporučuji, klidně si nechte dvě, tři, čtyři, jak jsme dneska s Pavlem probírali ráno u snídaně, jednu za boha nenašel, a když dělal letní a letošní ošetřování těch čelstev, bydě, je zalítávání a podobně, tak prostě ty, který nezaizoloval, tak místo 10, 20, 30, 50, 100. Vyřešený. Ono vám to docvakne, co ta izolace dělá. Ono to člověku docvakne. Takže klidně z nich mám 10, dvě, druhý z kraje, jedny v prostředku klidně. Nechám schválně nezaizolovaný, nebudu se tam s tím matlat. Jo? nechte si to tak, říkám, izolujte po částech a prostě uvidíte ten obrovský rozdíl potom. Vemte pak ten varometr, prostě tu šťavelku, dejte tam šťavelku s glycerinovými páskama a tak dál, dejte si to tam v koncem toho června, začátkem července a uvidíte úplně jasný rozdíly. Kde nám začnou haprovat včelstva? Který začnou? No to, kde mám napsaný to NNS, protože ono to tam zůstává. Tam je NNS 23 napsaný. To znamená, že v roce 23 se tam ta matka nenašla. Nebo se našla až později. A Bůh ví, kdy se našla. Takže okamžitě mě to říká, až budu takhle číst ty podložky, tak jenom udělám takhle hlavou. Aha, aha, OK, souhlasí. Dohledávej to, dohledávej to. Zase, taky se může stát, že tady ty matky sem tam nenajdete. Jako vůbec je nenajdete, že jsou chtěli bez matky. Tak těch tam prostě nic jiného nezbývá, než mít nějakou tu záložní matku. Proto já říkám, nechávám si pár slabých oddělků, letos mám problém s necháním slabých oddělků, takže máme málo, ale máme na to ty mini plusy. Mini plusy jsme dělali včera jenom tak narychlo, takže jsme z toho nenahrávali. Já jsem to nakonec nezačal nahrávat, aby to bylo pak uceleně. Uceleně, aby jsme celý ten rok začali, byť to začíná jako, jako mm, za, za, za zimováním. Pokapali jsme je varomedem, ty mini plusy nedávali jsme tam žádnou tvrdou chemii, padají tam řádově jednotky do deseti. Do deseti. Ono je to tak naporcovaný, že to nemá šanci tam být víc těch, těch roztočů. Takže pojďme. proč? Začneme tady tímto. Proč? Když ještě bude reinvaze, řekne Vašek a tak dále a tak dále. Prosím vás, my chceme sundat to, co tam je. A někteří z vás tam toho mají tisíce. Tak nebudu čekat, až na to období, kdy nebudou reinvaze. Ty můžou být klidně celý říjen, může být i v listopadu, může být, loni byli v lednu a tak dále. Zase takhle to smýšlení jako nefunguje u mě. U mě funguje to, že tam mám teďka 100, 200, dejme tomu, uvidíme, protože dneska jsme pokapali první stanoviště, protože dneska jsme začali to do izolování vlastně, takže jsme dokapali nebo pokapali a už zítra za ty tři dny budu spokojený, když mě to bude vycházet. 20, 50, 100, 200. Ta pětistovka je špatně. Dneska víme, že 200 a víc už je, už je oficiálně už je 500 špatně, 200 a víc je taky už špatně a dneska už víme, a to jsme probírali v sobotu a v neděli na Mendlově působiští v klášteře Mendla a podobně, to je augustiánský klášter, takhle na Mendlově náměstí, právě to, že včelstva hynou i bez, bez roztočů. Stačila jedna infekce, jedno namnožení a pak už si ty viry jedou svůj život. A ten roztoč sice ano, je velice dobrým množitel nebo místem pro množení určitých virů a tak dále, ale e, i tak už si ty včelstva vystačí. Takže stačí jeden pík, který jsme nezvládli a už to jede. Plus samozřejmě celá, celá ta komunikace. Ale obecně, neustále obecně platí to, že opravdu budeme tu varovázu tlačit pořád co nejníž, pořád celoročně co nejníž, takže nakonec se vracíme k tomu celému roku proti varováze, který bývá některými jako trošičku spochybňován. Neříkám, co je vevnitř, to, to nehodnotím, ale ten název, že je to celý rok, jako najednou, jako pokud se neklickuje, pokud se neizoluje, protože já opravdu nemám vůbec potřebu tam něco dělat na jaře, když jsem dva týdny předtím vypustil matky. A nemám vůbec potřebu tam něco dělat v dubnu, v květnu, v červnu a de facto v červenci. Nemám potřebu, protože válčit tam s pěti, deseti roztočama nemám potřebu. Bohužel jednotlivý včelstva, někde nedoizolovaný, ještě nám taky vybíhají ty matky z těch izolátorů. To je další problém. Některý ty takový ne moc dobrý, Pavlovi utekla jedna nebo dvě, tak nám vybíhají z těch izolátorů a tím pádem je potřeba to tam zkontrolovat, že tam teda ten plot i není. Jo, Zajímavé, že když máte méně včelstev. U mě to tak není. U mě prostě, já akorát budu vidět, že, že tam bude teplej z na jaře a že ta matka je vyběhla, tak napíšu znova, jako kdyby to nenes. Jo, to jsou takové už ty niance. Jo? Takže, takže, může se stát, že ty menší matky, ty takový, ty nouzový, řekněme, jo, nedostatečně a tak dál, můžou vyběhnout. Takže Abych sundal, co tam je, tak to prostě dělám, dělám, já jsem se rozhodl pro ten varomet, pro ten pokap, ukážeme si za chvilku. Můžete samozřejmě touhle dobou úplně bez problémů na jedna sublimace, vynikající věc, perfektní, jo, pánům ze Slovenska, co mě tam pak píšou do odebilech a podobně, tak je zdravím všechny, nic špatného jsem neřekl, jo, akorát mě to neoslovilo. Ne, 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 nemám chuť tady posílat lidi, praktikanty jako s, s maskou někam. Ne, nemám chuť ten, tu kyseninu šťavelou prostě rozprostřídat po těch úlech. Znám některé prostě práce, kde prostě to neprošlo, jak z důvodu hygieny úlu, tak z důvodu ochrany člověka. Ale je to perfektní varianta. Perfektní, perfektní. Jo? Takže nic proti tomu nemám, ale mě to neoslovilo. Jo? Tím bych to uzavřel a nikde neříkám, že za dva roky to nezačnu dělat. Že se s tím neseznámím, že to, ale teďka prostě pro mě jeden varomet, bez ele, bez ničeho, prostě čtyři pod sedadlem, ráno jdu, košík mám, aby byli teplý, budeme se za chvilku bavit o tom, aby byly teplý ty varomedy, no tak prostě jdu a kapu, pohodička, pro mě je to pohodička. Můžete si sami namíchat, takže cenově taky úplně bez problému. Takže fumigace, oficiálně po desátým, ale oni tam měli tu větu, aby byla minimální ploda a tak dále, a tak dále, a tak dále. Já ho tam nemám. Tak můžu prvního, můžu čtvrtýho. A klidně se s tím veterinářem pohádám. Jo, když by mě někdo tady napadl zase, že protistátně a proti návodu použití léčiva, ale tam je hlavně ta věta, aby nebyl přítomen plod. A potom je tam ještě ta věta, ta už tam teda vypadla, ta tam bývala, že při třetí fumigaci nesmí být přítomen plod a to tak, že buď vyřízneme, odstraníme, vyvíčkujeme a nebo použijeme zaklíčkování matek. A ta se úplně ztratila do celé té veřejnosti včelařské. Úplně to propadlo sítem. Úplně. A zabilo to. Zabilo to miliony včelstev. Neakceptování téhle věty veselího zabilo miliony včelstev v naší republice, protože kdyby se to dělalo, tak by těch ztrát za těch 20, 30 let, co jsou, byla desetinka? Ne, troufnu si říct. Takže dříve upozorňuji, byla tam věta, že zkrátka při třetí fumigaci nesmí být plod. Byla nahrazena potom i tím aerosolem, to už je jiná kapitola, proč to bylo nahrazeno, protože ti lidi nebyli ochotní tam vejít, nedokázali, no teď vysouvák, vyhrknu celý úl, začnu tam hledat plod a tak dál někdo, kdo má 30 plástů, nízkonástavkáři a tak dál, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Prostě ano, opravdu je to komplikované. Takže zase se vracíme úplně takhle oklikou k tomu, že to kombinované včelaření, když jsou někde na kurze, kurzy racionálního včelaření, tak první začíná kombi bojte. Kombinacion, prostě kombinovaný včelaření. Kde mám ten plot, plodiště v jedné bedně, dokážu si to ošetřovat. Proto máme všechny nástavky dneska na vrchu aby jsme si tam mohli hrát, aby jsme si tam mohli ošetřovat, aby jsme mohli přímo bojovat blízko s těma včelama proti tomu roztoči blízko a ne někde v nějakým třetím patře dole anebo v nějakým obrovským prostoru. Takže to je tady k tomuto bodu druhé kolo do izolování podzimní léčení. Varianty za zásadě tyhle tři, kdyby někdo měl další, ať napíše, rád to tady doplním. Já osobně jedu teďka ten varomet, s tím, že jsme úplně, úplně zkrátka v pohodě a kdo by chtěl, už může samozřejmě fumigovat, vůbec nic proti tomu nemám. Proč jsme si řekli. Takže mějte se zatím krásně.